den, já vás vítám u dalšího dílu Módy bez mola. A jak vidíte za mnou a kolem mě, tak dnešní díl bude vyloženě speciální, bude šatový a bude svatební. Mnoho z vás k nám přichází do obchodu v Ostravě Opavě a říká, že jdete na svatbu. A nevíte co na sebe. Tak dneska se zaměříme především na šaty, i když já bych teď na začátku ráda řekla, že nejen šaty jsou vhodné na svatbu, takže budeme tomu určitě věnovat nějaký z dalších dílů, aby jsme si řekli, co teda volit jiného než ty šaty, ale dnešní díl bude opravdu speciální a bude právě o šatech. Takže já věřím, že se dozvíte, jaká postava je vhodná do kterých šatů, komu to pomůže, komu to nepomůže, ten střih daný a potom samozřejmě také, na co se zaměřit, když jdete na tu svatbu, co je vlastně důležité si říct, než se vůbec rozhodnete pro nějaké šaty, ať už budete vybírat z šatníku, anebo budete vybírat v obchodech, tak si řekneme nějaké základní otázky, na které je dobré si odpovědět. Takže jdeme na to. Otázka číslo jedna pro vás je, jakou roli na svatbě hrajete. Je v tom rozdíl? Je. Pokud jste maminka a vedete ženicha, dejme tomu k oltáři, tak tam platí určitá pravidla, jako jsou zakrytá ramena, zakrytá kolena. Víte, lidé říkají, že pravidla jsou v dnešní době passé. My si to nemyslíme a myslíme si, že opravdu do kostela patří určitý dress code. Pokud je ta svatba třeba na zámku, už je to uvolněnější, na louce je to ještě volnější, takže dnešní hit svatby na louce, v horách, v přírodě, tak dávají určitou volnost i těm svatebním maminkám, ale pokud je ta svatba v kostele, tak bychom měli dodržovat zásady jako ne bílá, ne černá, zakrytá ramena, zakryté kolena. Pokud jste svědkem, tak je dobré znát přání nevěsty, jelikož nevěsta má většinou požadavky a svědci jsou velmi důležití na svatbách, takže je dobré respektovat toto přání. A pokud jste klasický host, tak záleží, jak moc vzdálená rodina jste, jestli jste příbuzní, blízcí, anebo úplně vzdálení, pak se ten dress code trošičku jakoby rozvolňuje a není tak důležitý. Pokud jste kamarád, který přijde jenom na svatbu, na odpolední část, tak samozřejmě tam už můžeme přijít i ve velmi civilním oblečení. Co je ale podstatné, jakou roli v tom dni té nevěsty hrajete. Velice důležitá otázka je, kde ta svatba je. Od nás to tady uslyšíte vždy, protože je rozdíl, jestli jste pozváni na svatbu do kostela, svatbu o 100 lidech na zámku, tady třeba v Raduni,
A víte, že svatebčané a hlavně novomanželé jsou třeba lidé, kteří mají rádi luxus, potrpí si na krásu, tak rozhodně si na tom asi budete muset dát víc záležet, než kdybyste šli na svatbu o 15 lidech tady někde na úřad a pak někde do nějaké místní restaurace. A víte, že třeba ani nevěsta nebude mít dlouhé bílé šaty, že to třeba je jenom taková svatba jako vyloženě pro ně, ale není to ta pompézní záležitost, jak jsme byli zvyklí, takže to je důležité si odpovědět, kde ta svatba je. Veliký trend loňského, letošního roku a opravdu to patří mezi hlavní proudy, tak zámky nám vystřídaly zahrady, oranžerie, prostě plouky, hory, hájenky, roubenky, takže svatby se nám přimístily úplně někam jinam a potom je důležité se zamyslet nad tím, co na sebe. Zjistěte si, jaký je tam terén. Pokud je ten terén opravdu louka a není tam nějakým způsobem zpevněný povrch, tak není nic horšího, než když si vezmete tyhle ty boty a chodíte tam celou dobu po špičkách. A nebo teda ten podpad, když neumíte chodit po špičkách, tak pak se ten podpatek tak krásně zarije do té, dejme tomu, propršené hlíny a není to úplně optimální. Takže doporučuji si zjistit, kam na tu svatbu jdete, abyste se cítili komfortně a v pohodě. Ty svatby na loukách, velice, velice pěkné, říká se jim třeba i taky bohosvatby, tak velice, velice pěkné jsou pak šaty dlouhé, rozvolněné, třeba i šaty, jako mám na sobě já, pokud máte rádi, třeba trošičku zdobení, ale jdete na tu luční svatbu, tak tyto šaty klidně mohou být doplněny o pantofličky, nemusí to být klasická lodička. Naopak, když bych šla na královskou svatbu, někam dejme tomu opravdu do zámku, honosnou, kostelovou, tak přidám ještě šperky a rozhodně si vezmu takovéto vysoké boty, protože tyto boty patří právě do těchto prostor. A třetí otázka, už se mi trošičku nakousla, je přání nevěsty. Nevěsty mohou mít žádná přání, anebo mohou mít velice, velice specifická přání, kde se setkáte s přesnou barevností, přesnými vzory, přesnou představou o šatech. Pak nastává ta pravá honička a ze svatby se pro svatebčany stává trošičku stres. A rovnou se přesuneme k barvám, které jsou pro svatby tak typické a barvám, které jsou u svateb letos nové, a to je tato fialková, která se tam tak nějakým způsobem po dlouhých letech dostala. Určitě barvou číslo jedna je mentol, který mám já na sobě, je to svěží, kombinuje se na svatbách s růžovou, aktuálně to top. A pak samozřejmě blankitná nebo různé vodové odstíny, které jsou něžné, jemné. Víte, svatba je svobodná záležitost, takže kdo by chtěl svatbu v rudé, v ostře žluté, je tam spousta možností, ale toto jsou takové ty nejčastější požadavky. Pudrově růžová, vodová, vlastně modrá a takto mentolová a fialková letos nově. Co se týká těchto šatů, které jsou na figurině, tak tyto šaty dokážeme vyhotovit v různých barvách, jako jsou lososová, růžová. Prostě náš výrobce je šije stále, protože horní část je pružná, má trošičku zvednutý pas do empíru a vlastně sukně je opravdu taková ta honosná, noblesní. Dají se vyhotovit také v bílé barvě pro třeba nevěsty, které mají radši minimalismus a nechtějí třeba tolik zdobení, tak v bílé s tou zlatou vypadají opravdu nádherně. Je tam Včko, které ale nikterak není hluboké, takže musím říct, že šaty jsou velice krásné. Šiju se už několik let, pořád stále, protože víte, když je dobrý střih šatů, je tam dobrý nápad a prostě vypadají skvěle, tak není potřeba to měnit. Je tam možnost vyhotovit je až opravdu do velikosti 44. Na e-shopu nebude velká škála, ale kdo by chtěl, tak se nám ozvěte, napište a všechno zařídíme. Prostě se změříte, tady stačí opravdu pouze přes prsa a pojedou k vám. Počítejte ale s lhůtou, prosím vás, 2 až 3 týdny, lépe 3 týdny. Jsou nádherné kolová sukně, říkám i pro nevěsty, velmi vhodné. Ale pojďme k těm svatebčanům. Já mám na sobě šaty, které jsou úžasné v tom, že součástí těch šatů je vlastně už přímo podprsenka.
Je tam opravdu košíček, který vám jakoby drží ty prsa, takže nemusíte se obávat nějakých ramínek. I vy, které máte třeba větší poprsí, tak akorát zvolte správnou velikost a vlastně nemusíte řešit podprsenku. Takže to se mi na těch šatech moc líbí. Obecně vám řeknu, pokud šaty mají empír, to znamená trošičku zvednutý pas, jak vidíte tady, tak jsou vždy lichotivé, protože nám zvednou spodní část, to znamená prodlouží nám nohy a schovají určité nedokonalosti, které by v této partii mohly, dejme tomu, být. Tady je úžasné, že ten rukáv se line takhle jakoby i na přes ramena. Takže tato část je také krytá. Ty po mé pravici, které bych určitě ráda zdůraznila, jsou tyto, protože jsou áčkové. Výborné šaty pro ženy, které mají třeba i plnější zadeček, tak tady tyto šaty budou vypadat úžasně právě pro ten šéf, který trošičku rozšíří tu partii prsou a jsou skvěle udělány z dvojitého materiálu. Zase vidíte vzadu i empír, to znamená, jo, jakoby opravdu zvedáme tu postavu nahoru, i když byste neměli botu na vysokém podpatku, tak tady budete vypadat skvěle. Já si pomůžu tady tímto stojanem a řekneme si pár nešvarů, které kolují ohledně šatu. Pouzdra z tenkého materiálu. Prosím vás, pouzdra z tenkého materiálu mohou nosit pouze perfektně vymodelované postavy. Zvlášť z jednobarevného. Uvědomme si, že pokud je něco pružné, hladké, jednobarevné a je to pouzdro, tak vám se přiznám, že i já bych si vzala stahovací program, protože pokud denně nechodíte do posilovny, tak ta postava nemá ten tvar, aby vypadala skvěle v tom, co jsem teď popsala. Mnohem lepší je vzít si na pomoc vzor, který nějaké nedokonalosti a neduhy rozbije, vzít si výborný střih, kde vlastně vidíte, že výstřih je do V, protažený, empír, jak jsme si říkali, to znamená zvednutý pas, a rukávky, které jsou takto udělány, zase trošičku kryjou to rameno, kryjou tuto partii a vlastně zvedají se v zádové části tady, takže zajímavý vrchní díl. Kolení délka skvělá a hlavně tento materiál je pevnější, ale přírodní. Jo, je tam počívka, vlastně bavlněná, je to celé bavlněné, to znamená, stáhne vás to trošičku vás to sformuje. To přece od těch pouzdr vlastně chceme. Takže volte vždy chytře. Skvělé šaty opět pro ženy, které třeba mají plnější spodní partii, tak veškerá pozornost jde nahoru. Tady ten živutek je trošičku trčavější, takže opravdu ty prsa pak vypadají jako v okvětních plátcích. Doporučuji tam dávat podprsenku, která je vlastně bez ramínek, aby ty ramínka vypadaly takto subtilně jemně. Skvělé je, že se dají posouvat, takže i míru toho, jak moc hluboký ten výstřih chcete mít, tak si volíte vy. Materiál je tužší, pevnější, aby ta sukně, když jdete, tak s váma takhle jakoby vlála, je to velice hezké. Sestřička těch, co máme tady na figuríně, tak je tato. Dokonce ty šaty jsou tak oblíbené, že se dělají v několika délkách. Tady vidíte krátkou délku, ještě existuje mid délka, ta je mezi tím, do půl lítek. A vidíte, že se akorát mění výstřih na kulatý, aby zase ta proporčnost vlastně té postavy vypadala dobře. Thank you.
zastavíme u šatů, které jsou lehonké jako dech, mají rukáv, jsou zajímavé svým vzorem a vlastně střihovou linkou a mají ten chytrý střih, o kterém já říkám, že je jeden z nejlepších, protože když se podíváte v zadní partii, tak je to vlastně proštíhlené. Tady jsou takové dva záševky vyloženě, které nám vyštíhly tuto zádovou partii, ale v přední části jsou ty záševky jenom takhle prsní a je to trošičku volnější. Záměrně právě na tuto partii, když máme ten lehký, tenký materiál, tak aby se nám to nenasoslo někde, víte, je tam spousta fotografů, většinou se natáčí a člověk se pořád nemůže hlídat, tak aby se nehlídal, tak tyto šaty mají ten vzor, který rozrastruje ty nedokonalosti a vlastně tady máte rukáv, ale je jasné, že ta žena ví, o čem je móda, když si vezme na svatbu zrovna tyto šaty. Je tam kombinace vlastně takových nakreslených květů v té trendy fialkové a dole zvířecí vzor v té zelené, což je vyloženě kombinace, která je pro ženy, které vědí, o čem ta móda je. Je nádherně udělaný takhle otevřený ten výstřih, takže ty to vřele doporučuji. A jsme u slíbených bohosvadeb. To znamená svadeb, které jsou konané na louce nebo v prostředí přírody. Tam opravdu ten dress code je volný, to znamená jakékoliv šaty, které jsou třeba dlouhé, volné. Vidíte, že mám čelenku z květů, různě na ruce se dávají květy, všude možně, takže hrajte si s tím lookem, je to o vás, může to být jenom malý kvítek, pokud si netroufáte na takovou čelenku, ty z vás, které milují věci jinak, tak klidně si poříte takhle čelenku do vlasů, bude to na místě. A tady vidíte šaty, které já můžu použít samozřejmě i na dovolenou, třeba na procházku kolem moře nebo na procházku po městě, po Praze. Prostě jsou to šaty i na den, ale právě na tyto bohosvatby se velmi hodí takovéto šaty, víc než třeba těžké krajky. Super je, že tyto šaty zase opět pracují s postavou velmi výborně. Je tam teda vzor, takže i pro ženy, které třeba to bříško nemají tak zpevněné, tak se velmi hodí. Šaty mají nastavitelná ramínka, takže můžete posouvat i délku, nebo teda hloubku toho dekoltu. A máme je ve dvou provedeních, takhle do žlutá nebo více do teplých tónů, té meruňkové a bouřkové. Tyto obláčkové efekty jsou letos absolutním trendem, takže pokud se vám šaty líbí, tak vřele doporučuju. A už slyším mnoho z vás, no a co když bude zima, nebo co když, já nevím, mi budou vidět teda ty ruce, tak tady opravdu jdou vidět. Velice krásný je tento přehůzek, vidíte, že je v barvě vlastně těch šatů, takže tam, když dáte tento rukáv, který k tomu bohostylu úplně patří, tak si myslím, že z těch šatů uděláme zase něco víc a dejme tomu na ten obřad, můžete být takhle v přehůzku nebo večer se tam pohybovat v přehůzku a vlastně ty šaty pak využijete i na jiné účely. Někam jinam a hodí se také na svatbu, jsou například tady tyto z Monary. Mě moc baví tady toto vázání, právě proto, že ho můžete zavázat vepředu nebo vzadu. Kdo třeba v oblasti bříška je spíše jablíčko, takže má plnější tuto partii. Velice vhodný střih právě pro svou gramáž toho materiálu, kdy vás to tak jako lehce skopíruje, ale jenom lehounce. Je tam Včko, ukazujete ruce a nohy, což vlastně vždy na těch jablíčkách je to nejkrásnější. Máte nádherné nohy, dlouho a krásné ruce. Takže když vám nevyhovuje ta vazačka v přední partii, tak si to zavážete vzadu a tím pádem zase korigujete tu postavu podle toho, jak vy potřebujete. No a jsme u klasických barev, to znamená za mnou modrá, zlatá,
takové ty blush odstíny. Ty jsou nadčasové, jsou vhodné pro každou svatbu a je to jenom o vás. Ještě dávejte pozor nejenom na vaši postavu, ale také na barevnost, protože mylně se často domníváte, že když jste blondýnka nebo jste světlá, tak nemůžete mít světlou barvu. Je to jedna z největších chyb, naopak blondýnky nebo světlovlasé ženy jsou v pudrových tónech nejkrásnější. My, které chceme třeba mít tu pudrovou nebo tělovou a jsme zimy, jsme výrazné typy, máme tmavé vlasy a zářivé oči, tak je potřeba tam dát kontrast. Takže tady vidíte, že vlastně pracuji s kontrastem. Zrovna šaty, které mám na sobě, tak jsou ty pouzdra, o kterých jsem mluvila, že je lepší tam mít vzor, protože vidíte, že je to vlastně krásně vykroužené pouzdro s velice nádherným výstřihem. Mašle na bocích, které jsou tady, tak se dají také oddělat, takže dají se odpárat, pokud by to pro někoho bylo příliš. Délka lady nad koleno je mně lehce, takže také vlastně to je potřeba, abyste věděli, že když ty pouzdra mají mít nějaký tvar, tak je potřeba, aby vám šly až k té dlani nad koleno nebo ke koleni, protože když my je zkrátíme hodně, už to působí vulgárně a ty šaty nebudou to, co by měly být. Takže to jsou ještě takové malé detaily. Tady je výhoda, že ty z vás, které nechtějí ukazovat ruce, tak ty mašle jsou tam právě proto, aby tu ruku trošičku kryly. Ale při tom pohybu je jasně vidět, že jakoby ta paže tam je. Takže to je ještě taková nová hra, s kterou si můžete pohrát na ty svatby. Převlečená figurinka do nádherných barev, a to je právě ta zlatavá, a hlavně teda ten střih. Zase ten pas je mírně zvednutý, je spíše do pasu. Plize, které ledacos schová, ale pozor, tady je pravda, že u světlého plize, sice je naplizovaná velice pěkně, to je vidět, že z těch jemných linek až po ty široké, tak tam už musíme volit trošičku menší ty velikosti. Takže záměrně nemáme ve velikosti třeba 44 tyto šaty. Ráda bych se zmínila o pár trendech, které se nám ale v těch základových tonech v modě objevily. A to rozhodně květy. Našívané květy, které jsou 3D, je to něco jinak, zajímavého. Na čistě minimalistických šatech, které vlastně v podstatě jsou rovné, tak vidíte, že je tam něco jinak a to jsou právě ta plejáda těch květů, které se nádherně pohybují, když jdete. Takže nenápadné, ale přitom výrazné jsou třeba tyto šaty. A další kousek, který bych vám ráda ukázala, je právě pro tady ty třásínky. Neskutečně trendy jsou a byly a ještě budou, jsou peříčka. Peříčka na šatech, toto, teda peří není, nebojte, ale evokuje to právě ty pírka, když jdete. Brokátová látka, překrásná. No a tyhle šaty já velmi, velmi doporučuji malým ženám. Nižším ženám, protože oni jsou docela kratoučké, oni vám pomůžou tím, že jsou zavřené v tom výstřihu, tak vás opticky prodlouží. Prosím vás, to funguje u těch malých žen, že když oni si vlastně zavřou ten výstřih, tak a mají krátké ty šaty, tak vy vidíte větší část té látky. Pokud by ta žena měla hluboké V a měla by je krátké, tak vidíme menší část látky, takže jí to trošičku zdeformuje postavu. Jinak to potom funguje u dlouhých šatů, ale to si řekneme ještě někdy příště. Tyto rozhodně doporučujeme menším ženám, takovým těm opravdu tak 1,60 m, prostě ideální stav. No a klasické šaty, které právě můžeme ozvláštnit tím bolérkem s těmi peříčky, tak jsou tyto. To je vlastně takový kamuflážní trik. Když jsem vám říkala, že ten tenký materiál v pouzdrech a jednobarevných verzích není dobrý, tak to je právě to, jak se s tím dá trošičku to obejít. A to je to, když tady dáme kus látky před tu partii toho bříška. Tak tímto způsobem vlastně můžeme mít šaty, které vy chcete, ale budou lichotivé. A o to nám jde. My chceme, abyste byly krásné, abyste zdůrazňovali to, co je na vás hezké, a to, co třeba není úplně optimální, tak to prostě schováme. Já vám děkuji, že jste sledovali náš pořad Móda bez mola, tento svatební díl. Vydržte až do konce, bude tam malé překvapení inspirativní.
A nyní na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto šaty, které jsme si ukazovali. Je možné objednávat, je možné se ptát, my vám všechno změříme, zařídíme, odpovíme. Takže jsme velice rádi za to, že nás sledujete, za to, že nás lajkujete, sdílíte. Je vás čím dál víc. Já si toho neskutečně cením a věřím, že vám tento pořad pomáhá si třeba zamyslet nad tím, že v tom šatníku máte věci, které už tam nepatří, anebo naopak věci, které znovu oživíte, vdechnete jim život a to je pro nás důležité. Pokud se vám věci u nás líbí, tak rozhodně neváhejte a objednejte. Lze platit kartou nebo na dobírku a pokud jste z okolí, tak je možné si věci zaplatit a nechat dovést na jednu z našich prodejen Ostrava Opava. Já se s vámi rozloučím, přeji vám nádherný víkend už za rohem a já se znova budu těšit příští čtvrtek v Módě bez mula. Naschledanou.